Zdravíčko, toto je třetí ze série videí o Minecrafti modu Applied Energy Sticks 2. První díl byl o surovinách, druhý o krystalových akcelerátorech a energii. A kdybych to bral logicky, tak by dnešní díl měl být o výrobě procesorů, protože z nich se vyrábí většina dalších věcí v AE2. Procesory ale dnes přeskočím, protože jsem si uvědomil, že už z vás dva díly nudím s vysvětlováním základů a přitom jsem vůbec neukázal, k čemu ty základy jsou. Takže dnes trochu předběhnu, ukážeme si alespoň část toho, kvůli čemu mě tento mod baví, a v dalších dílech se pak vrátíme zpět a postupně si vysvětlíme věci tak, abychom mohli postavit to, co uvidíme dnes. Takže dnes to bude o tom, co tvoří jádro tohoto modu, totiž o úložném systému. Úložný systém v AE2. Představte si, že máte doma k počítači připojenou speciální skřínku, do které když vložíte nějaký předmět, tak se v té skřínce rozloží na energii. Bzzm, a je z toho energie. Ta se převede na data a uloží se v počítači na disku. Když ten předmět zase potřebujete, najdete si ho na disku, kliknete, udělá to zoom a z disku se přečtou data, převedou se na energii a z energii se v té skřínce zase složí zpět onen předmět. Místo velké skříně plné nepořádku máte jen složku na disku v počítači a co potřebujete, to si vytáhnete. Nějak takto funguje úložný systém v AE2. Začneme od konce, od toho disku, na který se ukládá výsledek. Roli disku plní v AE2 součástka, která se jmenuje storage cell. Úložná buňka, česky. Je to takový paměťový modul. Má paměťovou kapacitu, která se udává v kilobajtech a to určuje, kolik věcí se do něj vejde. Vypadá tedy takto. Je to vlastně taková krabička, na kterou se díváme šikmo zhora. Na té horní stěně má oranžový puntík, podle toho se pak rozlišují velikosti těchto celek. Existují čtyři velikosti a každá má jinou barvu nahoře. A tahle ta část to je vlastně přední stěna té krabičky, na které svítí zelená ledka. Kromě té storage celky potřebujeme ještě nějaké zařízení, do kterého se tento paměťový modul vkládá. A to zařízení pak umožňuje na tu celku zapisovat a číst. Existuje více možností. Základní možnost, řekněme, je vyrobit si MI chest. MI chest je tohle. MI neboli teda ME chest. To ME se vyskytuje v názvu mnoha bloků AE2 a znamená to matter energy, tedy hmota energie. Je to odkaz na to, na ten princip, že se předměty při ukládání převádějí z hmoty na energii. Já to budu teda číst jako MI, protože anglicky se to čte jako MI, takže tak to pravděpodobně uslyšíte nejčastěji v různých jiných videích. MI chest je kostka, která potřebuje za prvé napájení. Hodí se nám, že zrovna se stmívá, já to ještě stmím úplně půlnoc, protože momentálně ta kostka, když na ní kliknu, tak se dozvím, že nemůže read storage cell. Dobře, tak to zatím nic. Když tady dám, použiju baterku z AE2, jak se to jmenuje, energy cell, a blik, jak vidíte, rozsvítila se ta bedna. Česta, že jo, MI chest. Takže teď už má napájení, ale když na ně kliknu, tak se dozvím MI chest cannot read storage cell, protože v sobě nemá právě tu storage cellku. Storage cellku, aha, tak já si tady tuhle tu naberu a tady je slot, do kterého se vloží storage cell. Jak vidíte, změnilo se nahoře. Když to vytáhnu, jo, nebo vrátím, ta bedna má vlastně nahoře takový display, na kterém, dokud tam není ta storage cellka, tak je prázdný, až když tam je, tak se tam obrazí taková mřížka, která vlastně znázorňuje
tady ten pohled do bedny, jednotlivé ty sloty v bedně. Tady je vidět teď ta storage celka a to je vlastně to čelo, na kterém svítí ta zelená ledka, jo, tady ta část. Takže je to relativně velké, spíš bych tomu říkal disk, třeba i když tam se nic netočí a tak dále, blabla, dobré. Takže tady je strčená ta celka. Jakmile tam ta celka je, tak mám prostě v podstatě bednu na elektriku, elektrickou bednu, která se chová jako normální bedna. Můžu si do ní dát, například si tady přidělím nějaké stavební materiály, řekněme, a naházím je do bedny. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jo, jsou v bedně, je jich tam stek, dají se z bedny zase vytahovat klasicky. Chová se to víceméně jako normální bedna. Je tam strčená základní celka, jednokilová, 1 kilo ME storage cell, 1 kilobajt. A ta má kapacitu, pro začátek si řekněme, nebo prozatím nám stačí vědět, že má kapacitu zhruba srovnatelnou, o něco větší než dřevěná dvojbedna, klasická z Vanilla Minecraftu. Dřevěná dvojbedna má 27x2, 54 slotů, tady máme 63 slotů, takže o něco více slotů než dřevěná dvojbedna. S tou kapacitou je to složitější, ale do toho budeme šťourat až později. Takže máme trochu větší bednu, která vyžaduje napájení. Ano, vyžaduje napájení. Když odstraním zdroj, ME6 zhasne a já se k těm věcem, které jsou uloženy na té storage celce, nedostanu. Jo? Oni tam pořád na té celce jsou, ale já se k ním nedostanu, protože bedna nemá napájení. Takže ji dáme zpátky napájení, ona se rozsvítí a zase k těm věcem můžu. Nikam se neztratili, jenom k ním nešlo přistoupit. Čili takhle na první pohled je to, není to moc zajímavé, že jo. Kapacita není nějak extra vysoká, je to srovnatelné s dvojbednou, navíc to vyžaduje napájení, takže proč? A tak dále. Zatím z našeho pohledu zatím jedna výhoda je ta, že můžu snadno ten storage cell vytáhnout a třeba si tu dám další bednu, která bude napájená, protože ji dám zase vedle té celky a když dám do téhle bedny zase zpátky tu storage cellku, tak v té bedně to všechno bude. Takže se dá ten obsah té bedny se dá snadno přenášet. Což samozřejmě taky není až tak velká výhoda, protože třeba doly z Jabba modu to umí taky, případně třeba lepenkové krabice z čeho je to, z mechanismu umí přenášet bednu v celku a tak dále, takže taky to není až tak velká výhra. Jak jsme si říkali, ta storage cell má nějakou kapacitu, takže se, když tam nacpu řádově tolik věcí, co do klasické dvojbedny, tak se zaplní. Když je plná, můžu si pořídit další bednu. A další bednu a další bednu. Díky tomu, že, což už jsme si říkali, že kostky z Applied Energy Stick 2 si umí navzájem předávat energii, pokud se dotýkají, tak všechny tyhle bedny jsou napájené. Akorát, že nemají ty storage celky v sobě teďka. Takže já si zase ještě vezmu celku a všude si je nastrkám. Takto. Takže teď mám, tady v té bedně mám ty stavební materiály, tady nemám nic a tak dále. Takže si i do těch dalších beden něco dám. Tady si nahážu třeba kytky. Tak, takže mám bednu s kytkama. Tady mám bednu se stavebním materiálem. Tady si dáme třeba vlnu. Všeliké, ježiši, co to dělá? Uf, dokonce tak obrovské steky, cože, jak to se podařilo tady, že jich dá 111. To je nějaký error, to jsem klikal se shiftem, to neznám. Takže normálně bez shiftu si tu naházíme vlny, naházím je i, aha, to je nějaký error, teď mi to se shiftem dělá tohleto, zajímavé. Uf. Tak to je nějaká chybička zrovna.
OK, udělám si pořádek. Chviličku. Takže mám bednu s vlnami. Tady to bylo, že ano? Ano. V té bedně se pak dá vyhledávat nahoře a tak dále. To si ukážeme někdy příště. Co dál si tu nahážu? Tak teď si tu nahážu třeba nějaké skla. Co to teď udělá? Furt. No, zajímavé. A do poslední bedny si dáme co? Třeba nějaké nástroje. Tak to je psycho. To jsem ještě neviděl. Možná to je nějaká standardní funkce, ale tohle neznám. Já si to teď vyhážu. Tak, takže máme bedny. Každá má nějaký svůj obsah. Tady jsou kytky, tady je stavební materiál, vlna, sklo a tak dále. Tak, takže teď mám takový malý sklad, kde mám nějakých 5 beden a v nich mám věci. Opět, žádný velký rozdíl oproti skladu, kdybych tady měl 5 dřevěných dvojbeden, tak to bude v podstatě podobné. Měl bych tu bedny a v nich věci. Samozřejmě čím víc beden mám, tím je to složitější, musím vymyslet systém, co do které bedny patří, abych pak věděl, do které bedny jít, když to něco hledám. A stejně, jak sami asi z vlastní zkušenosti víte, končí to tím, že stejně nakonec procházíte všechny bedny a hledáte tu jednu věc, kterou nevíte, do které bedny jste vlastně dali. A teď přichází právě ta výhoda AE2. Když mám těch beden více a všechny se navzájem dotýkají, nebo jsou propojeny kabely, to už je jedno, jestli to propojení je tím, že se dotýkají, nebo tím, že jsou propojeny kabely, to je to též, tak všechny ty bloky dohromady tvoří jednu síť, takzvanou. Takže tady z těchto věcí vzniká jedna velká síť. Do libovolného místa té sítě můžu připojit něco, co se jmenuje terminál. Kam to dáme? Dáme to z téhle strany třeba. Terminál se musí vždycky dávat na kabel. Takže tady připojíme terminál. Jo, tady je velmi podobný tady tomu, co vidíme nahoře. Ale díky tomu, že je připojený do celé sítě, tak terminál vidí obsah celé sítě. Když se do něj podívám, tak tady mám seznam všeho ze všech beden. Mám tu ty stavební materiály, mám tu tu vlnu, jo, kytky i nástroje. Všechno je tu dohromady pod jedním pohledem. Což je hodně velká výhoda. Protože teď už nemusím procházet bedny a hledat, ve které bedně to je. Vidím všechno ze všech beden najednou. Takže to je bončo. Odsud také můžu ty věci klidně vytahovat a zase je tam vkládat. Jo, je to přístupné, ty bedny jsou zpřístupněné přes tenhle terminál, díky tomu, že tvoří jednu celou síť a ten terminál je vlastně připojen k té síti. Může být připojen do kterékoliv stěny, kterékoliv téhle té kostky, můžu ho klidně připojit i přes tu energiselku, která se tváří, že jenom je napájecí, ale i přes ní se do té sítě dostanu, je součástí sítě, protože se dotýká těch ostatních kostek. Takže mám síť. To je docela pěkné, akorát to má omezení. Omezení je, že v jedné té síti může být maximálně 8 aktivních zařízení. Za aktivní zařízení se považuje takové zařízení, které jakoby pracuje s těmi předměty, které jsou tam uložené. Takže například napájecí kostka není aktivní zařízení, ta se nepočítá. Jo, ta jenom dodává energii, ale nijak nemanipuluje s těmi uloženými věcmi. Bedny ty ano, i terminál ano. Takže zatím máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 věcí, které jsou v zapojené síti. Takže 7, 8. Dáme dovnitř zase klidně nějaké ty věci. Do těch beden zase něco naházím. Tentokrát třeba tam dáme nějaké skla. Teď už se to zaschová slušně. OK. Tady do té bedny dáme něco, co pak poznáme, třeba nějaké jídlo. Tak. A zatím je jich tedy 8, to znamená 7 beden plus terminál. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a terminál.
A všechno zatím stále funguje. Jídlo tu vidím, stále ještě i ty placaté skla tu vidím. To se dá pak třídit různým způsobem, takže no, například takhle je to přehlednější, jo, tam jsou pak možnosti, to zatím nebudeme zabředávat, protože tenhle díl je jenom takový navnaďovací, aby vás namlsal a nalákal na to, co to vlastně umí a proč byste měli dávat pozor, pokud ovšem AE2 zatím vůbec neznáte, což spíš nepředpokládám, myslím si, že se dívají hlavně lidé, kteří už ho aspoň znají, tuší, co dělá a chtějí třeba přesné podrobnosti se dozvědět. Tak. Takže máme teď maximum, máme tady 8 aktivních prvků. Ve chvíli, kdy k tomu přiložím 9. prvek, bednu, ani do ní nemusím dávat tu storage celku, tak by teď mělo dojít k tomu, že už nic nevidím. Síť, která byla tvořena těmi čestami a dalšími vlastně prvky, které tu vidíme, tak ta síť se rozpadla, přestala fungovat. Stále fungují ty česty. Já se stále dostanu v každé té čestě do toho obsahu, který je v ní, protože česta pro svou funkci potřebuje akorát napájení. A to má z té kostky. To, že se rozpadla ta síť, jejíž součástí je ta česta, to té čestě nevadí v tom, aby mi ukázala, co v ní je. Ale vadí to tomu, že tenhle terminál už vlastně není napojen do nějaké sítě, protože síť přestala existovat. Je to moc velká, obsahuje 9 předmětů a proto vlastně zanikla, přestala existovat, přestala fungovat, rozpadla se. Takže tenhle terminál mi tím pádem teď nic neukáže, protože síť nefunguje. A samozřejmě, jak asi tušíte, existují způsoby, jak toto omezení obejít. Prvním z těch způsobů je, že se dá skoncentrovat více těch storage celek do jedné bedny. Když se podíváme na tu EMI čestu, tak ona se vlastně skládá ze dvou částí. Má nějaký vršek, ten světlejší, a pod ním tu spodní část. Spodní část obsahuje tu storage celku a stará se o ní. Ta horní část je vlastně tenhle terminál, který je přiklopený nahoru a ta zajišťuje přístup do té spodní části. Dokonce, když se podíváme na recept, to asi teď vlastně v kreativu nepůjde, jasně, jak se podíváme takhle. Když se podíváme na recept na tu EMI čestu, tak v součásti receptu je právě ten terminál, který je pak nahoře přiklopený. Takže můžu vzít a vytvořit zařízení, které se jmenuje EMI Drive, což je vlastně ta bedna bez té terminálové části, ale za to s kapacitou na 10 těch storage celek. Takže já si teď tady odsaď vytahám všechny ty storage celky i vlastně s tím jejich obsahem, který už v nich je. Připojím si tady opět, potřebuje to napájení, takže tomu dáme kostku a připojíme si k tomu terminál, protože to samo o sobě terminál nemá, na rozdíl od těch čestek, takže to potřebuje terminál svůj. A přes ten terminál uvidím dovnitř. Zatím tam nic není, protože všechny ty storage celky mám zde. Strčím tam první a už tam vidím první věci. Strčím tam druhou a už tam vidím první i druhé věci. Dám si to zařadit smysluplněji. Takže tam nasázím všechny ty celky. Veslo bych se jich tam 10, zatím jich tam je 7. A opět vidím všechny své věci z těch celek. Takže teoreticky, když jsme si říkali, že to má 63 slotů, ta jedna celka, jo, normální bedna má 27 slotů, dvojbedna má 54, tohle má 63 slotů. Vejde se jich tu 10, takže vlastně jedna tady ten EMI drive zvládne 630 slotů. A co je výhodné, ten EMI drive se počítá jako jedna kostka, i když je v něm 10 těch celek, storage celek, já zase si rozsvítím, tak se počítá jako jedna kostka. Tudíž 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus terminál, pořád to funguje. Přidám 8, můžu i tady, to je jedno, tato je zase skrz, opět jsme mimo, protože jsme překročili počet. Takže v této verzi mám 7x630 slotů k dispozici, to už je slušná, když to vezmeme jako dvojbedny, tak mám vlastně 70 dvojbeden, 7x10, a to už je, myslím si, docela slušný sklad.
když to vezmete ve vanile, jestli jste s ní dělali větší sklady, tak 72 beden už je slušné. A to stále ještě není maximum. V dalších dílech potom později si ukážeme způsob, jak se takhle dá propojit řádově možná stovky takovýchto beden, takže pak máte, je to ekvivalent tisíce beden a je to prostě obrovský úložný prostor, do kterého pořád je vidět skrz jedno místo, přes jeden terminál, se můžete dívat na všechny, pak je to tady dlouhatánské, je to posouvací, máte tam prostě tisíce věcí klidně. My třeba na NC Boxu máme 1 000 000 uhlí uložené v takovémhle systému. A navíc ještě to pak můžu trumfovat tím, že těch terminálů existuje více druhů a podle toho, přes jaký terminál se do té sítě díváte, tak vidíte různé věci a můžete v té síti nastavovat věci a tak dále. Ale to už si necháme na příště. Tohle tedy byla jenom taková ukázka toho, oč tu jde, co mě na tom baví, co vlastně vám chci ukázat. A to je zase jenom část toho, pak tam je další celá obrovská oblast autocrafting, autoprocessing, která je taky podobná pecka jako tady tohle, která ušetří spoustu práce a zjednodušuje věci. Takže ještě nás čeká spousta zábavy. A o tom si teda povíme až příště. Příští díl pravděpodobně bude procesorový. Budeme si ukazovat, jak se vyrábějí procesory, protože ty jsou zase důležitou stavební součástí. Když se podíváme například na ten terminál, tak on tady má věc, která se jmenuje Logic procesor. A skoro většina těch, tady má zase Logic procesor, většina těch věcí, které, ze kterých se pak staví zajímavé věci v Applied Energy Stick 2, v sobě obsahuje ten procesor. A jejich výroba není tak úplně triviální, chce to asi vidět, jak se to dělá. Takže příští díl bude pravděpodobně o procesorech a pak postupně si projdeme to, co jsem dneska ukazoval, ale důkladně rozeberu každou tu kostku a vysvětlím důkladně její vlastně vlastnosti, schopnosti, parametry a tak dále. Takže se mějte.